I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not cause everybody you meet is dangerous. That cause they'll break your heart. Cause she plays it so cool, making up her own rules. And I'm a loser for thinking I've got any shot in the dark. Now it's hitting me hard. Tell me, what am I supposed to do? Cause I've got an end. Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a tohle video bych chtěla uvést trošku netradičně, ale začne naším výletem v jižních Čechách. Jeli jsme na výlet do Terezína údolí, kde jsou mimochodem krásné vodopády, takže určitě doporučuji se na tohle místo podívat. Je to dohromady 7-kilometrová procházka krásnou přírodou, kde se dostanete vlastně až na hrad Zukunštejn. A bylo to nádherný, takže pokud jste v jižních Čech, tak se tam určitě neváhejte podívat. A všichni, vítám vás u dalšího vlogu a já se právě nacházím v Čechách, akorát jsme dobalili a vyrážíme teda zpátky s přítelem domů do Vídně. My jsme teda teď celý týden byli v Čechách, byli jsme u mě, tak jsme byli tady u přítelovo rodičů v jižních Čechách. Teď teda jedeme směr Vídeň, máme to 2,5 hodiny a potom teda doma musím všechno vybalit. Teď mám 2 dny školení, to je náročný, protože to je školení od 8 až do půl pátý do večera. Takže to bude náročný, každopádně to teď přežijeme a budu muset trénovat na ten běh, který už mám za 6 dní. Takže na celý týden mě to čeká, takže budu trénovat ten týden, pracovat a po 2 týdnech se vracím do Vídně, což je úplně hrozný. Na jednu stranu se mi tam zpátky nechce, na jednu stranu se těším, takže uvidíme. Vážně vyrážíme, tady se stavíme ještě v Kauflandu asi pro nějaký jídlo, protože jak říkám, u nás je zavřeno. A my doma po těch 2 týdnech, co jsme tam nebyli, nic nemáme, takže se pro něco zastavíme. Jinak já teď sebou furt všude tahám tuto tašku, to mám z Time Storeu. A máte tam i na Time Store můj slovový kód, který vám napíšu do popisku videa, protože se ho teď nepamatuju. Ale mají tam teda hrozně moc věcí od různých značek a tak dále. Já tam mám nejradši právě věci od Guess a Michael Kors. A docela mi to takhle mečuje s baťohem, co jsem dostala k Vánocům, tak ten taky tahám úplně všude, protože se mi do něj vejde fakt hodně věcí. A ta taška je úžasná v tom, že je zároveň i na kolečka, takže to můžete tahat jako kufr nebo i jako cestovní tašku. A hlavně se mi hezky vejde do kufru, takže takhle teď místo vlastně, abych cestovala s normálním kufříkem, tak tahám tu tašku všude. My jsme teda zpátky ve Vídni a už máme po práci, každopádně jsme byli teda ještě ve fitku, u toho jsme sledovali hokej, protože jsme hráli s Kanadou, takže bylo to pěkně napínavý. Ale byla jsem po 2,5 týdnech běhat, protože jsem teď vlastně byla nemocná, do toho jsem chtěla ještě aspoň jako týden necvičit po té nemoci, protože vím, že jsem potom vždycky nemocná ještě jednou. Takže jsem dneska dala 7 kilometrů. První kilometry byly těžký, ale dala jsem to, takže tak v neděli mě čekal ten běh, tak jsem na to zvědavá. A my si teď jdeme udělat večeři, já jsem se teď vysprchovala a všechno, namazala jsem se samoopalovákem, protože jsem hrozně bílá. A narazila jsem v Čechách na tenhle ten samoopalovák od Nubianu. Já si od Nubianu vždycky kupuju právě že olejčky na opalování na dovolenou, takže jsem si kupovala teď i takový ty malý 60 ml do Dubaje. Narazila jsem na tenhle samoopalovák, tak jsem ho včera zkoušela poprvé. Nemá úplně takový efekt jako San Moritz třeba, ale nedělají tyhle ty krémy tolik fleky, bych řekla. Takže jsem si teď na sebe namazala ještě druhou várku a jsem zvědavá teda, jaký zbarvení pak časem udělá, protože to chce minimálně 3x, 4x, aby to bylo vidět. Tak my si jdeme teď teda udělat Véču, jdeme si pustit hokej a to bude tak nějak jako všechno z dnešního večera.
Zítra mám ještě kurz v práci, takže pracovat budu pořádně až od čtvrtka a jsem zvědavá na ten víkend, no. Čau všichni, já jsem teď po práci už a dorazila jsem akorát do garáže do fitka, takže si beru věci a jdu cvičit. Dneska si dám jenom nějaký lehčí kardio, protože mám v neděli ten běh, tak si nechci natáhnout nějaký sval nebo něco, takže radši nebudu cvičit nic jako s váhama nebo tak. Nebo běhat, už radši ne. A beru si teda věci a jdu se cvičit. Krásný sluneční den. Dneska máme čtvrtek, už máme večer a já jsem teď se vysprchovala. Ještě předtím vlastně, když jsem jela z práce, tak jsem vyhodila přítele na nádraží. Jel do Čech na 4 dny teď, takže teď tady 4 dny budu doma sama. Ale mám úplně velký to-do list toho všeho, co musím stihnout a co chci udělat. Takže jsem se vysprchovala. Připravila jsem si teď věci, protože zítra chci točit haul, takže mám za sebou plno věcí, které chci zítra natočit. Tak jsem si dělala akorát véču a oběd a snídaní zítra do práce, do krabiček, takže moje dnešní véče vypadá takhle. Mám omeletu se špenátem, s takovýma mini párečkem a zeleninkou a tak dále. A teď mám na to-do listu ještě nějaký maily, který musím vyřídit, protože mám toho plno nevyřízenýho. A jak jsem teď byla po 2 dnech v práci, protože jsem měla školení, tak to byl dneska úplně Armageddon, takže jsem úplně psychicky vyčerpaná. Teď si jdu v klidu teda řešit svoje maily a ve 2020 hrajeme s Amerikou hokej, takže se to zapnu na projektoru a budu koukat. Už se pomalu a jistě blíží ten běh, takže jsem na to hrozně zvědavá. Já jsem byla včera a předevčírem běhat a teď už asi běhat nebudu, protože se bojím, abych prostě nenastydla nebo si něco neudělala před tím během. Aby to prostě v tu neděli vyšlo, takže zítra půjdu do fitka, ale dám si jiný kardio, abych nějak něco dělala, ale prostě radši už nebudu běhat, protože mám po včerejším běhání i svalovku, tak jsem byla vlastně 2 dny za sebou. Takže mazec. A já se jdu teda najíst, udělám si ty maily a potom se jde koukat na hokej. Už hrajem, tak fandím. Dneska sama, ale užívám si to, takže snad vyhrajem. Tak já jsem teď dotočila video. Mám tady docela svinčí, takže si to jdu uklidit. A udělám si něco k večeři, protože už umírám hlady, jedla jsem naposled v 11 v práci, takže si něco rychlého udělám a potom se vrhnu na stříhání videa a potom ještě musím uklidit skříň, takže dneska mám pár a potom ještě musím uklidit skříň, takže dneska mám pár program při pátku. Tak jsem si právě udělala večer, vypadá to teda spíš jako snídaní, ale dostala jsem hroznou chuť namíchaný vajíčka, tak jsem si udělala s těma mini párečkama, zeleninkou a tuštěkem s Actinu, takže si to jdu hezky teď sníst. Krásné dobré ráno, máme 8:30 a máme sobotu. Já jsem se dneska zbudila hrozně brzo, já jsem se zbudila v 5:50, jako stávám prostě do práce. A pak jsem teda naštěstí ještě usla, takže jsem ráda, protože tohleto přesně nesnáším, když můžu spát prostě a nespím a přes týden, když mám vstávat, tak prostě se vám nechci stávat. Já jsem si tady udělala teď svoje Super Greens, protože mi to pomáhá na nafouklý břicho a na trávení a já jsem to teď vlastně celý skoro 2 týdny v Čechách nepila, protože jsem se to nevzala sebou. A poznala jsem to na sobě, že si dávám vždycky skleničku před snídaní.
Potom tady mám tvaroh s ovocem. Ovoce mi pomalu dochází, takže musím dneska ještě nějaký cestou nakoupit. Doufám, že to stihnu. Každopádně dneska kolem 2. hodiny jdeme vyzvednout s holkama ty startovní čísla na ten zejtřejší závod. Tam bude dneska i kvůli tomu celý nějaký event. Koná se to v Prátru ve Vídni a poběží zítra cca 30 tisíc prostě jako lidí, takže to bude si myslím úplný masakr. A jsem na to hrozně zvědavá, jsem hrozně nervózní, ale snad to nějak dáme. Že si to do těch klidu sníst, pustím se k tomu seriál a potom bych chtěla trošku poklidit, protože jak jsem teď nebyla vůbec doma, tak na to nebyl čas. A potom se teda pomalu připravím, půjdem to s holkama vyzvednout a pak večer bych si chtěla ještě srovnat skříň. Tak uvidím, jak to dneska budu stíhat, ale nebudu nějak pospíchat. Chci mít pohodičkovou sobotu dneska. Takže si to jdu pěkně vypít, sníst a pak se vám ozvu. Tak já jsem právě uklidila byt, chtěla jsem ještě udělat tu skříň, ale už to úplně nestíhám. Takže jsem se namalovala, udělala jsem si oběd, pustila jsem si seriál a za hoďku vyrážím do toho města. Jsem na to zvědavá, hlavně tam bude hrozně moc lidí, takže snad to nebude tak hrozný. A já se jdu teda teď snít. Tak už jsem se oblíkla. Doufám, že mi nebude zima, protože je tam takový sichravo každopádně. Čekám ještě, až budu moc vyrazit, protože mám ještě půl hodinky čas a jsem na to hrozně zvědavá, protože dneska si teda vyzvedáváme ty startovní čísla, čipy a všechny tyhle ty věci okolo a zítra v 10.30 se teda běží, takže jsem na to hrozně zvědavá. Jsem nervózní z toho hrozně, že to nedám, nebo prostě, že to nedám do toho určitýho času na tu medaili. Musím se prostě hecnout a doufám, že teda hlavně nebude pršet, protože to by to celé ještě víc zkomplikovalo. Takže potom, až přijdu domů, tak si ještě připravím věci na běhání, co si vezmu zítra na sebe. A jsem na to zvědavá, je to úplně můj první takovýhle nějaký závod. Začala jsem na něj trénovat před 3 měsícema zhruba. Ono to bylo vlastně tak, že já jsem nikdy neběhala, já jsem neměla ráda běhání a nikdy mi to ani nějak nešlo. Ale vlastně kolegyně v práci mě hecla, že se na toho spolu přihlásíme. Pak jsme se přihlásili ještě s dalšíma 2 kolegyněma, takže jsme začali od nějakého toho února teda trénovat a z nějakých prostě 0 kilometrů jsem se natrénovala na těch 10. Doufám, že to zítra bude všechno v pohodě, že to všechny dáme a jsem hrozně zvědavá, jak to bude probíhat. A hlavně se nejvíc asi těším na ten pocit po, ten mě motivuje asi úplně nejvíc. A na druhou stranu je to i prostě taková další věc, kterou, ne že se splním sen, protože já jsem jako nikdy nesnila o tom něco takového běžet, ale spíš je to pro mě taková ukázka toho, že se dokážu na něco namotivovat a za pár týdnů to zvládnu. Takže jsem spíš potřebovala za poslední dobu nějakou takovouhle novou motivaci, kterou si ukážu, že prostě na to mám. A to je asi i jeden z důvodů, proč jsem se na to vůbec přihlásila. Jinak máme 25. května a já se za měsíc a týden stěhujeme se spolu. A už teď jsem z toho docela ve stresu, protože těch věcí mám prostě hrozně moc. A když si představím, jak se to všechno prostě bude balit, vybalovat a jak se prostě všechno bude organizovat, tak jsem z toho prostě hrozně ve stresu a těším se, až to budu mít všechno za sebou. Se ale teda hrozně těším a fakt se těším, až všechno bude na svém místě v tom novém bytě a budu si moc říct, že máme hotovo. Takže na to se těším úplně nejvíc. Bude pak ještě potřeba nějaký maličkosti dokoupit, to jsem si napsala seznam. A uvidíme, jak to všechno vybereme, jak to postupně všechno koupíme. Já si jdu ještě dokoukat ten seriál, co mám rozkoukaný. A za půl hoďky teda vyrážím do Prátru. Zrovna když si chystám za 10 minut vyrážet, tak začalo úplně brutálně pršet. A začala úplně brutální bouřka. Takže jsem se šla ještě převlíknout, vzala jsem si na sebe nakonec džíny a kšiltovku, protože moje vlasy by to stejně nepřežily. Takže asi tak to tam teď vypadá. Takže já za asi 10 minut vyrážím.
A totiž by tam snad nemuselo být tolik lidí, ono to tam je celý dopoledne už, tak snad už tam tolik lidí nebude. Tak já už jsem back at home, máme vyzvedlý všechny startovní dokumenty a tak dále. Začalo nám neskutečně late, když jsme tam zrovna byli, takže mám polovinu věcí mokrých, ale nevadí. A udělám vám takovej menší haul toho všeho, co jsem dostala na ten zítřejší závod. Jako první mám tady teda startovní číslo, který se vlastně pak připne na tričko, že to si tam pak připnu, ať to mám všechno už připravený. Dají vám vlastně ještě před závodem takovejhle čip, který vy pak musíte vrátit a ten čip vám potom vyhodnocuje vlastně čas a můžete si to vlastně přes QR kód pak podívat, jaký jste měli výsledky a tak dále. Potom jsme dostali takovýhle trička, který jsou přímo udělaný teda pro ten event, tady je to vlastně i napsaný. A potom od sponzorů jsme dostali plnou takovouhle tašku věcí a produktů, takže vám tady v rychlosti ukážu teda všechno, co tady je. Mám tady tohleto pití, žiletky, cornflaky od Kelly's, Almdudler, to pití s mátou, máta a guarana, pesto od Barilla, kokosový mlíko, proteinový mlíčko, čokoládový, oříšky, ubrousky, mejdlo od Balei, kartáček od Curaproxu, bujon do polívek, tady plno vzorků, mám tady třeba od Sebamed tohleto mejdlíčko, šťávu, prací gel, magnézium, ještě jedno magnézium, nějaký probiotika, ještě jeden sprcháč v takové miniatuře a potom jsou tady ještě nějaký gely na svaly, to jsme dostali jako dárek, ještě tady mám takový hlavak. Takže to jsme všechno dostali a zítra mě to teda v 10.35 čeká, takže jsem na to hrozně zvědavá, já si jdu teď připravit všechny ty věci na ten běh, všechno to oblečení, ať to mám připravený, protože budu kolem 9 hodin vyrážet teda z domova. A by the way, stihla jsem teda třetí třetinu hokeje a mám z toho neskutečnou radost, protože jsme vyhráli nad Švédama, takže se tady úplně raduju. Přítel na tom zápase byl live v O2 aréně, takže to muselo být úplně super, ta atmosféra byla skvělá, akorát mi psal. Takže mu tu atmosféru úplně závidím. A tak no, takže si jdu připravit ty věci na ten zítřejší běh a potom si udělám něco k večeři pomalu. Děkuju moc, že jste dokoukali tohle video až do konce a pokud vás zajímá, jak dopadl závod, tak určitě nezapomeňte zanechat zvoneček a uvidíte to v dalším videu. Tak moc děkuju, určitě mě nezapomeňte podpořit lajkem a vidíme se příště. Ahoj!